pravidelní lidi diváci. S velkým potěšením vítám ve studiu našeho milovaného, oblíbeného Petra Chobota. Ahoj, Peťo, buď u nás vítám. Já tě vítám v tomhle předvánočním čase, který je letos takový zvláštní. Jsme všichni poznamenaný všemi možnými karanténami a všemi možnými náročnými situacemi. Jak se máš ty? No tak v zásadě se mám dobře, v rámci možností určitě. To je otázka opravdu v podstatě docela náročná, jo, pro mě, jak se mám. Protože když třeba se vymístím z těla, tak se mám hodně dobře. Co ti věřím, a když náhodou jsi v těle? Tak se mám hůř. Ale já si dokážu představit, že se snažíš doladit svou poslední knihu. Mm-hmm. Nebo předposlední knihu. Ano. A že ten čas, který teď je volný pro nás, pro všechny, ano, tak věnuješ právě tomu. No, určitě. Tak všechno zlé k něčemu dobré. Že jo. Takže v tomhle směru možná korona nakonec vlastně bude ten rozhodující faktor, díky kterému vznikne kniha. Ano, není jedna. No ano, ono se říká, že někdy, že Dekameron vznikl kvůli morové epidemii. Že ten autor byl zavřený doma. Zavřený doma a psal. Tak dá se říct, že v tom směru teda je covid mým spojencem v této jedné věci. Jinak bych se rád bez něj teda obešel. No. Napodobně. Nicméně příští rok už je trošku v jiných energiích. Já doufám, že ano. Protože kdyby nebyl, tak nevím, jak bychom to zvládli. To už by bylo asi moc. A myslím si, že tenhle ten rok opravdu stál za to. To byl masakr. To rozhodně. A cítil jsem to už dopředu. Pamatuju si to, že já jsem nechtěl lidi strašit, ale cítil jsem velice jasně, že tady ten rok bude nesmírně náročný, že bude velmi transformační. To teda. A on opravdu je. Ano. A já pevně věřím, že ten další rok bude už jiný. On bude svým způsobem taky ještě náročný, ale přeci jenom cítím, že ten rok 2021 už bude o naději, že se tam už bude objevovat to světlo na konci tunelu. A to nám bude dávat velikou sílu, protože tenhle ten rok to je v podstatě tma. Jo? To je ta tma před svítáním, taková ta černočerná tma. Ale ten příští rok tam už vidím to světlo v té tmě a to bude dávat lidem velkou sílu. Na druhou stranu, když tak pozoruju lidi a sebe a všechny okolo, tak mám pocit, že tím, jak se všichni sáháme na svý vlastní dno a každý v tom svým tématu, tak lidi jdou víc do hloubky, jsou jakoby hlubší, někteří pokornější. Hodně lidí spokornilo a určitě. A tak nějak i začalo víc přemýšlet o věcech a už nežijou tak povrchně, jako, že to přináší i ano. Spoustu pozitivních rozhodně, aspektů. Rozhodně. Určitě ano. Lidi to muselo změnit, je to příliš silný impuls, než aby to nezměnilo že? Lidstvo a lidi jako jedince. To je jasné. To je to tak mocný impuls, že chtě nechtě každý jedinec, nebo de facto skoro každý na této planetě, musel být nějakým způsobem změněn. A je tady ta změna plus, a já doufám, že ta plusová změna převáží, a to je právě takové u mnoha lidí trošku vynucené usebrání se, jo? Ten vhled, kdy lidi de facto vynuceně ano. musí meditovat, ano. Jo? Nebo nemají tu zábavu, tu zábavičku, která by rozptylovala, protože v podstatě my jsme bytosti, které se bojí být sami se sebou, co si budeme povídat. Jo?
a hledáme nějaké rozptýlení, hledáme nějakou formu zábavy, abychom nemuseli zůstat sami se sebou, ano. Protože to je tady strašnější věc, vlastně být sám se sebou, že jo? Protože pak člověk, nedej bože, musí řešit třeba, jaký je, jo, to moc se nám nechce, analyzovat sebe sama. A takže to je ta změna jako plusová. Samozřejmě, že je tady i ta minusová určitá změna, nebo změna. Je tady určitý krok zpět, třeba co se týká nějakých restrikcí, ale spíš co se týká reakcí našeho vědomí na ty restrikce. Jo, takový určitý archaismus, kdy svým způsobem jsme zažili jakousi korona diktaturu v uvozovkách, jo, kdy vlastně najednou tady bezprecedentním způsobem byla omezena lidská svoboda. A samozřejmě, že tohle to zase vyvolává v lidech třeba určitou, jak bych to řekl, takovou vibraci toho otroctví, jo? Že vlastně někteří lidi se jakoby vrací vnitřně do té doby otroctví, do té doby, kdy vlastně byli podřízeni nějakým absolutním příkazům, zákazům. Jo? A samozřejmě já cítím i tuhletu vlnu, jak obíhá planetu, cítím i tuhletu vibraci. A jednak jsou tady hráči na straně teda lidí, kteří jsou zasaženi těmito restrikcemi, omezeni, a zase hráči na straně druhé, lidi, kteří se snaží na těch restrikcích nějak vydělat, nejen finančně, jo, nejen v monetárním smyslu, protože vydělat se na tom dá opravdu hodně, ale i ve smyslu psychologickým, že a energetickým, ve smyslu určitého vampirismu, kdy někteří lidi dneska na planetě se staví nebo pokoušejí se stavět právě do role těch novodobých otrokářů. Lidé, kteří mohou nějakým způsobem zneužít právě této situace v tomto směru, ať už pro vlastní obohacení nebo finanční, nebo obohacení teda takové jako energeticko-vampirické. Jo? Ono v podstatě se to děje i v zákulisí, že jo? Mm-hmm. Že vlastně ta očista našich podvědomí se týká očista skrze systém. Protože to podvědomí se vytvářelo v tomto systému. Takže ty lidi to vlastně cítějí i na nějakých podprahových úrovních. Že třeba ne ve všech státech se to děje, tak ty restrikce tam nejsou tak silný, ale přesto ty lidi mají ten pocit, že vlastně podprahově tam ten systém na ně tlačí a ještě jim připomíná jejich minulost. Jde o to, že některé ty restrikce, které jsou zaváděné, jsou v podstatě nejen zbytečné třeba, ale jsou kontraproduktivní. Jo? Když si vezmeme třeba zákaz večerního nebo nočního vycházení, tak v podstatě to je věc, která oslabuje imunitní systém. Nejen ve smyslu toho, že lidi třeba se nemohou projít venku a někteří lidé se mohou projít venku jenom večer. Přes den nemají čas. Ale i v tom psychologickém smyslu, že se vytváří nějaká de facto davová psychóza, že se vytváří strach. Protože jakýkoliv virus, ať je to koronavirus nebo jakýkoliv jiný virus, couvá před strachem. Náš imunitní systém je oslabován velice silně strachem. Jo? A i tím kolektivním strachem může být velice silně oslaben kolektivním způsobem. Takže v tomto směru samozřejmě si myslím, že některá ta opatření opravdu nejsou správná, že jsou skutečně kontraproduktivní, že spíš nahrávají tomu viru. Jo? I když se to třeba na první pohled nezdá a možná, že ti, co je prosazují, jakoby to myslí takzvaně dobře, ale jsou to lidé, kteří zřejmě vůbec nic neví o psychologii, davu, o neuropsychologii, nebo o neuroimmunologii, jo, nebo psychoimmunologii, řekněme. Tady ty věci prostě pro ně jsou asi úplně neznámá věc.
No, určitě by se diváci rádi zeptali, jestli příští rok bude další kolo koronaviru, nebo jak to vidíš ty? Není ještě vyhráno, bohužel, není ještě úplně vyhráno. A já nechci lidi nějak strašit. Jo? Já bych rád spíš vlil lidem optimismu do žil, protože si myslím, že lidi už toho mají opravdu dost, že i po té ekonomické stránce spousta lidí si myslela, že na podzim nějakým způsobem zacelí ty jizvy, ty ekonomické. Spousta lidí, kteří podnikají, kteří pracují. Tohle to je de facto hrob pro střední třídu, ten koronavirus. Jo, je to v tomto směru de facto biologická zbraň na zničení střední třídy na planetě Zemi, jo? Bez jakéhokoliv přehánění. Teď to myslím jako samozřejmě symbolické vyjádření. Je to situace velice špatná právě v tomto směru, že ten dopad je daleko sáhlý, a teď nemyslím jen ten biologický, ale především ten psychologický a ekonomický. A ti lidé, kteří se domnívali, že tento rok na podzim nějakým způsobem dají do pořádku svoje firmy a že ta ekonomika půjde nahoru, tak najednou dostali jakýsi smrtící úder. A pokud by znova příští rok přišla další vlna ve stejné síle, tak ta ekonomika by byla už takovým způsobem nabouraná, zasažená, ale nejen ekonomika, ale i ta kolektivní psychologie lidí, lidstva, že by to nebylo dobré. Takže bychom měli my udělat všechno pro to, aby nepřišla ta třetí vlna. A myslím si, že k tomu máme určité prostředky. Jde o to, že lidé nejsou tak slabí, jak si třeba mnozí myslí, že jsou. Máme obrovskou sílu svého vědomí a když se budeme nějakým způsobem snažit, aby se ten virus rozplynul, aby to skončilo, tak se to stane. Ale je třeba se nějak přičinit, jo? Člověče, přičiní se, Pán Bůh ti pomůže. A tady to platí tisícinásobně. Takže já jsem přesvědčený, že kdybychom třeba dělali kolektivní meditace, to znamená soustředili se právě na to, aby se tato hrozba rozplynula, nebo tato realita, ona to není hrozba, je to prostě už realita, která běží, aby se rozplynula, tak se rozplyne. Takže my jsme schopni, jsem přesvědčený, modulovat události, jsme schopni měnit události, modifikovat je. To je jedna věc. A další věc je, že jsme schopni kolektivně velice posilovat imunitu a máme prostředky k tomu. Já můžu jenom dokola opakovat muňa, muňa, vira, vira, jo, tady ty andské úžasné horské léčivky. A co je to muňa, muňa? No, to je rostlina. To je rostlina. To já tady... Já jsem si vzal nějaký svatý bože nebo matko nebo, země. Nebo že jsem tady z dětiniště začala dětsky žvatlat. Jo. Ale každopádně zní to tak, protože to jsou indiánské názvy. A to opakování, indiáni mají takovou rozkošnou gramatiku, že rádi jako opakují slova. A když se to zopakuje, tak to znamená, že to je jako velký, skvělý. Takže muňa, muňa, úžasná muňa. Vira, vira, úžasná vira. Jo? To je jakoby takový stupňování. A to jsou andské léčivky, které rostou ve vysokých nadmořských výškách nad 3000 metrů, 3500 metrů. A se vedeme mezi politiky jako mantru, muňa, muňa, věra, věra. To je bylo hezký. Já si myslím, že kdyby politici takhle mluvili, takže by to bylo podstatně smysluplnější třeba než ten současný způsob jejich komunikace a vyjadřování. Tím to doporučíme. To by bylo moc hezké. Každopádně, a nejsou to jen tyhle ty samozřejmě andské léčivky, jo? Jsou to další rostliny, je to třeba dračí krev, to znamená ta míza z toho stromu Croton lechleri. Ale jsou to i naše české léčivky, velice silné, naše úžasné Taraxacum officinale, naše zlatohlavá pampeliška, jo, třeba má obrovskou sílu, respektive hlavně její kořen. A jsou to další rostliny, nejen z Jižní Ameriky. A tyto rostliny obsahují látky, které jsou schopné velice dobře likvidovat
viry jednak na jedné straně a na druhé straně posilovat imunitní systém. Mm-hmm. A já si myslím, že kdybychom využili té obrovské síly rostlin, tak bychom se ani nemuseli tolik upínat k nějakým vakcínám jako k nějakému absolutnímu a jedinému řešení. Jo, navíc spousta lidí se té vakcinace bojí, nemá smysl si to zastírat, protože ty zkušenosti s tou vakcinací nejsou dobré. Když to řeknu tak jako zjemněle, tak skutečně nejsou dobré. A samozřejmě, že vakcinace je obrovský biznis, jo, neskutečný biznis. A neskutečný biznis, tím větší biznis bude vakcinace proti covidu. A samozřejmě je otázka, na jaké bázi se ty vakcíny budou dělat, ale pokud tam budou kovy, bude tam hliník, tak já myslím, že to vůbec nebude dobré. Jo? Protože skutečně ta rizika poškození třeba nervového systému, hlavně u dětí, tak existují a existují studie, které si myslím to nějakým způsobem potvrzují. Ale těžko lze v tomto směru asi vzdorovat tomu finančnímu zájmu, který může prosadit prostředky, které mohou být i ničivé. A v tomto směru je třeba jednak, aby pokud dojde k nějaké plošné vakcinaci, aby ta vakcína, její složení bylo naprosto transparentní. Aby skutečně, abychom věděli, co v té vakcíně je, abychom věděli, že tam nejsou věci, které mohou lidským bytostem uškodit. Ale myslím si, že se nemusíme upínat pouze k tomuto prostředku, jo, jako k jakémusi jedinému řešení, protože máme tady skutečně velice mocné rostlinné prostředky. Já se zabývám fitomedicínou x let, minimálně přes 20 let. A jsem si vědom toho, že máme prostředky rostlinné, které jsou schopné, jak jsem řekl, na jedné straně likvidovat viry, na druhé straně posilovat výjimečným způsobem imunitní systém. A je to třeba Dracontium, rostliny z rodu Dracontium, to znamená to, čemu se říká, no česky zmijovec, jo. Indiáni mají pro tu rostlinu různá jména, třeba Ronan Rao, nebo Aniranan Rao, velký hadí lék, tomu říkají šipibové, tady té rostlině, anebo se jí říká teda v jazyce Quechua Chergon Sacha, jo. Mm-hmm. A to je třeba rostlina, se kterou máme úžasné zkušenosti. Je to něco neskutečného a jsem naprosto si jist, že kdyby člověk, dospělý člověk, denně snědl dvě lžíce toho rozemletého kořene, té rostliny Dracontium. My třeba máme velice dobré zkušenosti s tím druhem Dracontium loretense, ale jsou v zásadě čtyři druhy v Jižní Americe, ze kterých se dají získat velice jako účinné prostředky, ve kterých se dají najít analýzou prostě účinné prostředky, tak, že by nemohlo onemocnět tím covidem a řadou dalších virových onemocnění, protože látky obsažené v tomto koření té rostliny zlikvidují i HIV virus. Jo? Zlikvidují teda virus nemoci AIDS. A to vím, to skutečně vím, protože jsem spolupracoval v Jižní Americe s lidmi, a teď nemám na mysli pouze indiánské šamany, jo, z indiánských kmenů nějakých divokých, ale s odborníky na univerzitách, s lékaři, kteří právě na základě těch informací o těch indiánských šamanů pracovali třeba s touto rostlinou a dělali z ní výtažky a zjistili, potvrdili, že tato rostlina je schopná zlikvidovat i teda retroviry typu třeba HIV, je schopná likvidovat RNA viry, je určitě, já osobně se domnívám, že je schopná velice snadno zlikvidovat třeba koronaviry, jo, které mimochodem strukturálně jsou si hodně podobné, třeba když se podíváš jakoby na ten virus
jak vypadá, jo, a jak funguje, tak jsou si strašně podobné třeba právě tyto RNA viry, koronaviry a třeba virus právě HIV virus. Jo? Jsou si podobné i ve, takže tato rostlina obsahuje látky, které dokážou inhibovat proteázu. A tu proteázu, to je takový enzym, který vlastně potřebují viry k tomu, aby se mohly replikovat, aby se mohly vůbec rozmnožit. Tak je to jenom malý příklad toho, že my ty prostředky na této planetě máme a že kdybychom využívali těch fitomedicínských prostředků, těch rostlinných prostředků, tak bychom se vůbec nemuseli bát nějaké korony. Jo, ty prostředky tady prostě jsou a můžu to jenom pořád do nekonečna opakovat a ta moje minimálně teda 20letá praxe k dnešnímu dni, kdy se zabývám právě především teda účinkem těch jihoamerických rostlin, nejen těch jihoamerických samozřejmě, ale hlavně těch jihoamerických jako biolog, jo, jako prostě člověk, který se o tyto věci intenzivně zajímá celý život, tak můžu prostě jenom pořád opakovat, že tady máme prostředky přírodní, které jsou schopné tento typ virů zničit. Jo, a právě třeba tady ta rostlina, to Dracolatium, ten jergon, on se to píše vlastně jakoby jergon, jo, vyslovuje se to v tom jazyce kečua, chergon. Tak tato rostlina je schopná natolik posílit imunitní systém, na druhé straně nejen teda ničit ty viry, ale ještě posílit imunitní systém, že je schopná likvidovat, že pak teda naše vlastní ty lymfocyty zlikvidují de facto jakýkoliv typ rakoviny. Jo? Skutečně i ve finálních stádiích rakovin různého typu. Prostě máme tady ty věci, ale bohužel máme tady taky. Já si myslím, že možná stojí za to říct, jak to je farmaceutické zločince. Jo, máme tady farmaceutické giganty, koncerny, které tyhle ty věci utajují, záměrně utajují a které radši vyvíjejí nějaké vakcíny, které mohou třeba i za určitých okolností výrazně poškodit lidi. Jo, takže a spousta lidí má dneska z té vakcinace strach. Já si myslím, že po těch zkušenostech, které tady v minulosti byly právě, především se to týkalo vakcinace dětí a následného třeba vývoje autismu. Já vím, že ty věci jsou zesměšňovány třeba v tom medicínském mainstreamu, ale kdo platí ten medicínský mainstream, kdo platí doktory? No, problém je vlastně v tom, že ten systém je dneska nastavený na této planetě tak, že nejde o lidské zdraví, že jde o peníze. Jo, a ty zisky těch farmaceutických koncernů, těch kolosů planetárních, jsou prostě neuvěřitelné. A teď díky teda koronaviru, to je největší biznis v dějinách zřejmě této planety. To se děsí. Jo, koronavirus, to je největší vůbec biznis v dějinách lidstva. Rouškama počínaje a vakcínama končí. No, ty vakcíny, to bude ten největší biznis, což roušky, ale ty vakcíny. A teď jde o to, já nejsem proti nějaké vakcinaci, jo, nějak militantně postavený, to v žádném případě, jsem biolog, jo, nechci se k těm věcem stavit iracionálně a priori, že vakcinace je špatná, to je nesmysl, ale jde o to, jaká vakcinace, protože vakcína se dá vyrobit tisíci způsoby. A může buď to skutečně lidem pomoct nesmírně, anebo jim může taky třeba nesmírně ublížit na straně druhé. Takže si myslím, že tohle to není už nějaká hra a nemůžeme být v roli miliard pokusných morčat. Máš vůbec přehled, jestli vůbec nějaké vakcíny, ať jsou to ruské nebo anglické, jsou kvalitní a dobré? Nejsem odborník tady v tom směru, ale a oni určitě nenechají ani nahlídnout do složení, že jo? Těch vakcín. Existují veřejně samozřejmě i jiné metody nahlédnutí. Jasně. Ale já vycházím z toho andského systému, kdy na jedné straně je třeba rozvíjet intelekt, logiku, analýzu, ano, a mít k dispozici maximum informačních zdrojů.
a ty zdroje analyzovat, ale na druhé straně můžeme použít taky to, čemu se říká mimosmyslové vnímání, jo, nebo intuici. A ono konečně, co je to intuice, to je v podstatě druh mimosmyslového vnímání, ale nechci samozřejmě nikomu vnucovat to, že moje závěry v tomto směru jsou rozhodující a že je třeba se dívat na to, třeba co já získám tou cestou toho takzvaného mimosmyslového vnímání, že to je konečná pravda, to rozhodně ne. Já vždycky jsem volil tu cestu takzvaného, jak se tomu někdy říká, kritického channelingu, to znamená, že ty informace, které získávám tou takzvaně mimosmyslovou cestou, podrobuju obrovské vnitřní kritice. A nikdy se nespokojím s tím, že to, co přijmu, je a priori pravda, protože je to pravda, protože já to vnímám. Jo? Mm-hmm. To by byl nesprávný a naivní postoj. Ale chtě nechtě v určitých situacích musím používat i tady tu schopnost, to, čemu se v Andá říká joke, to je to mimosmyslové vnímání, když ta oblast paňa to je logika, logické myšlení, jo? To je vlastně věda, vědecká metoda, když mi nepřinese dostatek informací, anebo když nemůžu se k těm informacím dostat. A já se můžu i tady od tohoto stolu jakoby napojit na třeba výrobce těch vakcín, vstupovat do jejich mozků, do jejich vědomí a zjišťovat jejich skutečné úmysly. Já ty věci analyzuju je a budu se snažit informovat lidi, pokud narazím na něco, co budu vnímat třeba jako podezřelé. Já si myslím, že nucené a násilné očkování neproběhne. Asi bychom se zbouřili a bylo by to těžké nás ukočírovat, aspoň v naší Evropě, střední a západní Evropě. Záleží opravdu na nás, protože v některých zemích lidé jsou hodně už zpracovaní. Berme to tak, strach, to je demokracie vrah. Jo? Strach, jo. To je svobody vrah. Ano. Kde je strach, tak tam mizí svoboda, lidé ji dobrovolně odevzdávají a stávají se dobrovolně otroky. A to je právě ta změna s tím minusem, o které jsem mluvil, že tady je ta změna díky koroně s tím plusem, kdy lidé víc meditují, chtě nechtě, co jim zbyde, jo? Nemůžou do hospody, nemůžou do kina, nemůžou do divadla. Nemůžou v podstatě nikam, takže mohou být doma nebo jít někam do přírody a mohou meditovat. Ale pak je tady teda i to mínus a právě to dobrovolné otroctví. A to je něco, čeho bychom, pokud bychom se něčeho měli bát, tak je to náš strach. A je to právě naše ochota nechat se zotročit kvůli strachu. Třeba indiáni, já vím, že indiáni v tomto směru mohou být chápáni jako trošku takové extremistické bytosti, ale indián vždycky říká, nezáleží na délce života, ale na jeho síle, na jeho intenzitě, což by bychom mohli přeložit jakoby na jeho kvalitě. Nezáleží, jak dlouho žiješ, ale jak silně žiješ. Jo? To je takové indiánské úsloví. To se prostě tak říká třeba v Andách, jo. A když je lepší teda, to je teď jakoby postoj těch indiánů, jo, lepší se vrhnout po hlavě ze skály, než se nechat zotročit. A indiáni i v minulosti tady tu cestu bohužel teda jako dost často volili, než aby se nechali třeba zotročit konkistadory, tak celé skupiny naskákaly po hlavě do roklí, muži, ženy, děti, protože pro ně jakoby to zotročení nepřipadá v úvahu. A my bychom se měli alespoň trochu zamyslet tady nad tím, jestli má smysl žít jako otrok, anebo jaký to má vůbec další význam pro nás. Ale jo. Ten nuselák bych vynechala teda, jestli můžu poprosit. To skákání z nuseláku. To určitě, no ne, to je... To radši začneme se propojovat a spolu meditovat a v podstatě nějakým způsobem eliminovat to šíření koronaviru. Co ty na to? Než doporučit lidem, helejte se. Ne, než vakcína, radši nuselák. Ne, o to vůbec nejde. Tady jde o to právě si představit tu realitu, ve které teda my třeba jsme další generace, jsou autisti.
Jo. A představme si, že žijeme tady v té realitě. Jestli nám to bude stát za to. Ne, určitě ne. Takže já si myslím, že pokud by někdo se nám pokoušel vnutit vakcínu, která bude likvidovat například naše mozky, tak bychom opravdu měli už povstat. Jo? To bychom měli. Protože nám de facto nic jiného ani nezbyde. Jo? To je vid cílu ducha. Přesně já tak. Já si myslím, že to bude téma příštího roku. Určitě. Určitě. A o ty věci je třeba se zajímat. Tady je bohužel takový, já myslím, že to je takové nedorozumění třeba, k kterému někdy dochází ve světě třeba takzvané ezoteriky. A určitě část třeba našich diváků jsou lidé ezotericky založení, nějaká část, takže bych se o tom třeba zmínil, je právě to, já to považuji za nepochopení, kdy třeba se šíří takové myšlenky nebo představy, že když nějakému nebezpečí nebudeme věnovat pozornost, že ho jakoby nebudeme posilovat a že se rozplyne. Ono to zní hezky a bylo by to úžasné, kdyby to tak bylo, ale bohužel v praxi na této planetě k tomu nedochází. Jo? A mohli bychom uvést stovky a tisíce případů a příkladů. A vždycky je to vlastně na těch, kteří aktivně se proti tomu postaví a něco s tím udělají. Protože kdybychom si tady to řekli třeba v době, kdy tady byl Hitler, tak by tady stále byl fašismus. Jo? Nebo jo, nevěnovali bychom pozornost nějakému zlu, tak by to zlo stále rostlo a rostlo a rostlo. Bohužel. A je to jeho přirozenost. Je to jeho přirozenost. Takže já si myslím, že tady je třeba skutečně určitým problémům chtě nechtě věnovat pozornost. Věnovat pozornost. A rád bych, aby třeba ti lidé, kteří nějakým způsobem se nechali zlákat těmito líbivými představami, ale z mého pohledu velmi povrchními, je to taková povrchní ezoterika, aby je přehodnotili vnitřně, aby se zamysleli nad tím, kdo tady ty představy šíří. A někdo je třeba šíří jakoby v dobré vůli, že tomu opravdu věří, ale i ten člověk, který je šíří, tím spíše by měl podle mě se trošičku zamyslet nad tím, jakoby vlastně jakým je nástrojem, co chce, aby se tyto představy šířily. Nebo představa toho typu zase určitě na určité úrovni relativně, nechci říct, že správná, ale na určité úrovni dávající smysl třeba ta představa ezoterická, taky z takové té, z mého pohledu, velmi levné a povrchní ezoteriky. Všechno je dobré, jak je to teď je. Ono je to zase velice lákavá představa pro každého líného člověka. Je to velice skvělý alibismus. Já nic nedělám, takže to je to nejlepší a ten hlupák, ať tam pracuje na tom, aby třeba byly zachráněné deštné pralesy nebo příroda na této planetě nebo demokracie. To je takový hlupáček, on ještě nic nepochopil. Já jsem ten člověk, který všechno chápe, jo, a proto nic nedělám. Jenže tihleti lidé, kteří nic nedělají, nakonec přežijí jenom díky těm, kteří něco dělají. Jo? Takže já osobně, je to jenom můj názor a moje zkušenost, jsem dneska naprosto přesvědčen, že tyto jako pravdičky, jsou to z mého pohledu opravdu velmi levné kvazi pravdy, neplatí. A že svět ducha funguje na úplně jiných principech, totálně odlišných principech. Když se rozhlednu po této planetě, tak bych řekl, nic tady není dobré takové, jaké to teď je. Všechno je tady úplně špatně, všechno je tady úplně na ruby a my to musíme učinit dobrým. My vlastně musíme nějakým způsobem to všechno dát do pořádku a je to naše zkouška, kterou jakési vyšší vědomí před nás postavilo. Tyhle ty všechny levné ezoterické pseudopravdy mi připomínají školáka, který odmítá udělat domácí úkol anebo odmítá třeba napsat nějakou písemku a vymlouvá se. Jo? Protože já cítím jakoby za námi, za našimi zády ty velké kosmické síly. A tyhle ty síly nám v dobrém slova smyslu nic neodpustí. Oni chtějí, abychom se vyvíjeli, abychom zesílili, abychom tady tím vším prošli jako vítězové. A neprojdeme tím jako vítězové, pokud zaujmeme postoj mouchy, směste si mě. Jo? Zlo, směs mě, sežer mě. Je to naše zkouška. Je to zkouška, ve které musíme obstát a ne náhodou jsme se ocitli v té situaci, kdy vlastně bychom měli tyto věci vyřešit. Jo? Dá se říci, že jsme v situaci, kdy
my sami jsme způsobili nějaký problém a odmítáme ho řešit. S tím, že to je dobré, jaké to je, že jsme způsobili ten problém. Ale nikdo nás z toho problému nedostane, jenom my sami můžeme sebe vlastně dostat z toho problému, i když samozřejmě s velikou pomocí těch vyšších sil, rozhodně. Ale vždycky to vnímám tak, můžu jenom opakovat to nádherné české přísloví, člověče, přičiň se, pán Bůh ti pomůže. Přesně, jo? Přesně tak. Bohužel těch, kteří jsou velmi aktivní nebo se snaží pomáhat všemu, aby tady bylo líp, je míň než těch, co... Bohužel ano, skutečně ano. A já se domnívám, že právě lidé, kteří mají nějaké ambice spirituální, tak často se stávají právě jakoby cílem útoků sil, které se snaží to jejich úsilí úplně někam jinam nasměrovat, jakoby ho odklonit. Jo? Odklonit ho do úplně nějaké jiné roviny, kde vlastně přijde vniveč. A buď je to právě třeba šířením takovýchhle podivných hesel de facto nihilistických, jo? Hesel tohoto typu, všechno je dobré, jaké to je, tak můžeme tady všichni chcípnout na planetě, která je zamořená jedy, která umírá. Tahle planeta umírá. Jo? Mohu to říct každému jako biolog, ne jako nějaký ezoterik, jako biolog, každému říkám, tato planeta umírá. Jo? Prostě je zamořená skrz naskrz jedy a můžeme tomu nevěnovat pozornost a ona bude dál umírat. Nepřemýšlel jsi jen nad tím, že to taky je určitá forma zla? Právě. Je to určitá forma zla. Jistě, dokonce někteří takzvaní ezoterici, třeba jsem se setkal s tím, že třeba šíří i tu představu, že dokonce ti lidé, kteří budou nějak aktivní proti tomu zlu, že budou potrestáni nebo zničeni, jo? Což jsou už představy skutečně jakoby pekelné, ďábelské. Jo? Takže v tomto směru si myslím, že bohužel i v té ezoterice je spousta velice škodlivých proudů. A pak jsou tady proudy, které se snaží lidi postavit jeden proti druhému. Já třeba, je to takový paradox, já jsem už někdy v 90. letech se hodně napojoval na naše hluboké kořeny, a nemyslím tím jen slovanské, myslím tím i germánské a hlavně keltské. A já se dneska bojím mluvit veřejně třeba o slovanské spiritualitě, protože z Ruska sem jdou vlivy, impulzy, které se snaží právě tu slovanskou spiritualitu de facto, ten pojem té slovanské spirituality zneužít, udělat z toho vlastně zbraň. Jo? Je to práce určitých, řekněme, profesionálů. Někdy lidé si myslí, že jsou proruští, když třeba podporují ty představy, že Slovan je nad člověk, že má více čaker a podobně. To jsou velmi nebezpečné představy. Ale tito lidé nejsou proruští, jsou protiruští, protože i v samotném Rusku už v těch 90. letech, na počátku 90. let, právě tyto pseudoslovanské a pseudoduchovní směry šířily, kdybych to tak řekl, takovým trošku romantickým jazykem agenta 007, určité západní rozvědky. Jo? Nebo určité rozvědky, nebudu říkat západní, určité rozvědky. Jo? Vím o tom, byl jsem tak říkajíc takřka u toho, jo? Kdy se ty věci v Rusku děly, kdy se takto experimentovalo s lidmi, bylo třeba založeno takzvané Bílé bratrstvo jako pokus tajných služeb ruských a byly založeny právě tyto jakési směry nebo společenstva, byla uměle vytvořena, včetně výtvoru speciálně k tomu účelu napsaných knih, literatury, která měla jakoby podnítit vznik těch, z mého pohledu, vlastně takových jako v podstatě fašistických, rasistických, pseudoslovanských proudů, jo? Jako ezofašistických proudů. A to nemá vůbec nic společného s původní slovanskou spiritualitou, která byla nádherná a skvělá.
Tím nechci říct, že by jako všichni Slované byli nádherní a skvělí v minulosti, protože byli roztříštění do mnoha skupin, které se od sebe velmi lišily. Jo, některé slovanské kmeny třeba přijali islám, zatímco jiné zase přijali ideologii třeba germánských kmenů. Jo, a v podstatě vyznávali úplně stejné věci jako germánské kmeny, takže tam nebyla nějaká jednotná nikdy ideologie. Ale v nějaké prehistorii dávné, kdybychom šli skutečně do toho jádra, někam do té doby těch takzvaných Arjů, jo, což v podstatě byla Indie, území Indie, dnešního Afghánistánu, Střední Asie, do jisté míry i určitých území současné Číny, tak tady žili tito Arjové, což byli obdivuhodní lidé, ale my si musíme uvědomit, že vlastně tito lidé byli kořenem a zdrojem nejen pro ty lidi, které označujeme dneska jako Slovany, ale třeba i pro Germány, jo, a další skupiny a další směry. A rozhodně by si Slované neměli přivlastňovat jakoby arijské kořeny. Jo? A konečně i ten pojem Ária je nepochopený, protože to je něco jako Inka. Inka vlastně to není označení obyvatele nějakého území nebo říše, ale označení vládnoucí vrstvy. Mm-hmm. A Inka znamená něco jako vyvolený nebo ušlechtilý. A Ária to znamená taky to něco samý. Jako vyvolený nebo ušlechtilý. Mm-hmm. A bylo to označení pouze určité elity, řekněme, jakýchsi mágů nebo duchovní elity té doby. Jo? A dneska, a je to strašně zajímavé, ta minulost je hrozně zajímavá, je fascinující, ale když se toho chopí nějaké tajné služby a udělají z toho v podstatě zbraň, tak samozřejmě to získává naprosto jiný význam. A dneska tady máme třeba i v Čechách relativně, můžeme říci militantní, to může znamenat mnoho věcí, jo, ten výraz militantní, to neznamená, že ty lidi si vezmou sapík a někde běhají a střílejí kolem sebe, ale mentálně militantní, třeba lidi, kteří vyznávají jakési pseudoslovanství, aniž vůbec něco tuší o té skutečné staré spiritualitě Slovanů. To je jenom příklad, jo? To je jenom příklad. Je to zajímavá věc a jsem přesvědčený, že tyto věci jsou kontrolované a jsou jakoby vytvářené a vyvíjené uměle. Jo? A to, že to říkám, to neznamená jenom to, že bych se na to nějak mimosmyslově nalaďoval, to samozřejmě taky, ale taky mohu analyzovat informace, jo, které chtě nechtě ke mně přicházejí. A to je právě podle mě příklad té snahy stavět lidi proti sobě třeba v tom ezoterickém světě, protože všichni jsme de facto stejní. A pokud si budeme hrát hru na to, že já jsem Slovan, nejsměšnější je to v Čechách, kde skoro nikdo nemá čistě slovanské geny. To je de facto nemožné na tomto území. Jo, ono, tady prostě nic takového není. Ty věci šíří lidé, když se na ně naladím, tak zjišťuju, že jsou to třeba čistí Germáni. Jo, zrovna tihleti lidé, kteří ty věci šíří. Každého z nich bych poslal na genetickou analýzu a byl by strašně udivený. Takže to nejsou jeho kořeny. Ten člověk třeba nemá se slovanskými geny de facto nic společného, jako řada lidí na tomto území. Já bych řekl, že my máme třeba blíž k té spiritualitě Keltů, k druidům, k druidismu. Ale je to jenom příklad toho, že je možné velice chytře stavět člověka proti člověku. A v současné době chtě nechtě přijímám ty impulzy z nějakých zdrojů božských nebo kosmických a ty impulzy jsou jednoznačné, musíte se spojit. Protože my musíme najít své skutečné nepřátele. Jo? A tato planeta, já si myslím, že je nejvyšší čas, aby se spojila. A je to těžké, jistě, že to pro nás těžké, protože se inkarnujeme do těl různého typu. A jsou tady třeba Japonci, jsou tady Číňané, jsou tady Rusové, Američani, Češi a tak dále, Arabové, Černoši. A samozřejmě, že ta těla se odlišují, odlišují se geneticky, odlišují se kultury,
značně silně se odlišují nejrůznější kultury na této planetě ještě stále, ale je tady řešení a tím řešením je láska. Tím řešením je hluboký soucit, hluboká empatie. A když člověk dostatečně zaktivizuje centrum uprostřed své hrudi, tak už nikdy se nemůže dívat na někoho jako na černocha, bělocha, araba, eskimáka, ale vidí duše v tělech. Jo? A tohleto si myslím, že je něco, na co bychom dneska se měli nejvíc zaměřit. Abychom opravdu dokázali, jak říkal Ježíš, milovat své nepřátele. Jo, dneska je absurdní šířit nějaká poselství starověka z té doby, kdy lidé se rozlišovali my skuteční lidé před kopcem a oni nepraví lidé za kopcem. Jo, to je tribální myšlení, kmenové myšlení a ty síly zla, můžeme to tak nazvat, ty síly nepřející lidstvu nebo využívající lidstvo, tleskají všem těm a podporují všechny ty, kteří se snaží takhle lidstvo rozdělit. Jo, takže já třeba jsem nikdy nevnímal sebe sama jako nějakého Čecha nebo Bělocha, nebo jo, prostě mám teď nějaké tělo, protože nějaké jsem musel si vzít, nějaké jsem musel si obléct. Jo, do nějakého embrya jsem se musel nějakým způsobem dostat a napojit se na něj. Ale já nejsem Čech, nejsem člověk, nejsem běloch, jo, jsem prostě duch, jsem nějaká bytost energeticko-informační, velice dobře si pamatuju příchod na tuhle planetu, velice dobře si pamatuju napojení na embryo tohoto těla, které teda mi bylo nějakým způsobem vybráno a tak používám ho teď. Ale to je všechno. A bylo by úžasné, kdyby každý člověk na této planetě byl schopen pochopit, že není člověk, že je duch v těle. Jo? Kdyby lidé přestali sebe sama identifikovat s těmi nicotnostmi, jako je třeba barva kůže nebo kultura, to jsou nebo jazyk, který mluví, to jsou naprosté nicotnosti, jo? Absolutní nicotnosti. Když si představíme, že třeba palestinský chlapeček by byl unesen do Izraele a vychován jako Žid, tak by v dospělosti nenáviděl Araby. Jo? A opačně, jo? Kdyby židovský chlapeček byl unesený Araby, třeba, nebo by byl vychovávaný třeba v Iránu, jo? Tak by nenáviděl Židy. A tady na tom malém příkladu vidíme celou tu absurditu, tu absolutní absurditu těch vzájemných předsudků, té vzájemné nenávisti. No, ona dualita, v které žijeme, tak vlastně dělá všechno pro to, abychom se nedostali do jednoty. Přesně protože tak. Vlastně bychom se vymkli z její ano, kontroly. Přesně tak. Takže tady skutečně jediným řešením je láska. Zní to banálně, ale je to skutečně tak. Spousta lidí to nechápe. Já si vzpomínám, když jsem v době ještě před těmi vlnami migrantů jsem upozorňoval na to nebezpečí té migrace. To nebylo v žádném případě, spousta lidí to vůbec nepochopila, můj postoj, protože si myslela, že jsem jakoby proti těm migrantům. Já miluju ty migranty, jo? Teď to říkám to, jak to je, protože jsou to pro mě duše, jsou to duchové v tělech. A stejně tak miluju to takzvané původní obyvatelstvo, které tady je v těch tělech, těch takzvaně bílých tělech. Jednou se inkarnuje člověk jako Arab, jednou jako Čech, jednou jako Japonec, jo? Jednou jako Američan, jednou jako Číňan, jednou jako Rus. Pro mě jsou to duchové v tělech, kteří tady nějakým způsobem trpí, nějakým způsobem se to pohybují. Já jsem tehdy na to upozorňoval z toho důvodu, že jsem právě měl obavu z toho, že celá ta věc, která byla z mého pohledu rozhodně uměle vyvolána, celé ty migrační vlny, že to právě povede k nárůstu nacionalistických hnutí, že to právě povede k tomu nárůstu té preference různých de facto kryptofašistických hnutí, jo? Což je ta největší primitivita a největší hanba této planety. A skutečně to k tomu také vedlo. Nikdy bychom neměli takové lidi třeba v těch funkcích veřejných,
jako jsou ti, kteří tady teď jsou, a nechci ani vyslovat jejich jména, jo, různí naši současní prezidenti a podobně, nikdy bychom je neměli v těchto funkcích, kdyby nedošlo právě tady k těm vlnám, protože někteří lidé si mysleli, že najdou spásu v primitivitě, v primitivech, kterým vlastně dali moc, odevzdali jim moc nad sebou. Dneska toho spousta lidí určitě lituje, když vidí, jakoby jací lidé dneska si zde hrají na jakési vládce a politiky. Je to nesmírně smutné. Ale je to právě příklad toho, jak nás ty síly zla rozdělují a jak nás staví proti sobě. Jo? Je to nesmírně smutné. Bohužel těm silám se to podařilo. Podařilo se jim vytvořit ideologie, které stojí proti člověku. Stojí proti člověku, ať jsou to náboženské nebo jiné ideologie, ale my bychom měli dokázat se rozpomenout na to, čím doopravdy jsme pod svými maskami. Jo? Protože mě nezajímají masky, mě zajímá to, co je za nimi, zajímají mě ti duchové. Mě vůbec nezajímá, kdo je Čech, kdo je Američan, kdo je Arab, kdo je Černoch, to je naprosto mimo můj zájem. Jo, zajímám se o duchy, kteří mají na sobě tyto karnevalové masky. A ti duchové by se měli spojit na této planetě. Všichni by se měli spojit dohromady a nějakým konstruktivním způsobem koexistovat, spolupracovat. Jiná možnost skutečně do budoucna není. Jinak čeká lidstvo jen a jen utrpení. Nic jiného. Bohužel, tak jsou prostě věci nastavené. Ale věřím v to, že pokud člověk dokáže uskutečnit nějakou introspekci, pokud skutečně dokáže se dívat do sebe sama, tak to po určité době pochopí, kým je. A pochopí, že pokud někoho dneska nenávidí, pravděpodobně dojde k tomu, že se inkarnuje právě jako člen toho společenstva, které dneska nenávidí, nebo jako člen toho etnika, které dneska nenávidí. Jo? A nebo do určitého pohlaví, které dneska nenávidí. V tomto směru dochází k určitému probuzení lidí. Lidé musí opustit ty staré koncepty, stará náboženství. Takhle to prostě vnímám. Je to neúnosné. Takzvaná abrahamovská náboženství v podstatě propagují konec světa. Že přijde konec světa, to je velice nebezpečný koncept, protože když v to miliony lidí nebo miliardy lidí věří, tak ten konec světa vytvoří. A skutečně ho dneska vytvářejí. Takže to by mělo být nahrazeno úplně jiným konceptem. V současné době třeba vzniká silný rozkol v katolicismu, že? Kdy náš Jihoameričan, současný papež, což je Jihoameričan, že? Vlastním jménem Jorge, tím původním skutečným jménem, starý Jorge, tak z Argentiny, tak zavádí v katolicismu kult Matky Země, což je úžasná věc, kdy v katolických chrámech se umisťují sochy dívky, ženy, v jejímž břiše je planeta Země. Jo? A spousta fundamentalistů katolických za to právě našeho Jihoameričana nenávidí. Já mu tleskám. To je úžasná věc, prostě zavést kult pačamami do katolicismu. Jo, do toho patriarchálního systému. Ano, do toho patriarchálního systému, odporného patriarchálního systému, který v současnosti nemá na této planetě co dělat. Jo? A je to úžasné, jak třeba tady tím šokoval třeba ta polská monstra katolická, že? Která tam de facto si uzurpují moc. Vládnoucí strana PIS, už ten název je dobrý, myslím si, že velmi odpovídá obsahu, tak kteří třeba vyházeli legálně zvolené členy ústavního soudu a nacpali tam svoje fanatiky. Ta předsedkyně toho ústavního soudu údajně vaří tomu prezidentíkovi současnému jejich, tomu malému monstru večeře každý den, jo, a jsou to prostě, je to jedna tlupa pavianů, kteří nemají naprosto jakoukoliv úctu k životu, že když si představíš ten zákon, že žena musí porodit debila, musí povinně porodit debila, i když je nevratné poškození plodu, tak musí porodit dítě, které třeba ve velkých bolestech zemře a tak dále. Jaká to je neúcta k životu, jaká to je neskutečná neúcta k životu, jaký to je nelidský, ďábelský chlad,
jo, v těch katolících, tak ti samozřejmě jsou třeba současným papežem naprosto konsternováni, šokováni, což je krásné. Takže v katolicismu už teď, ne že vznikne, ale už teď vznikl velký rozkol, což je skvělá věc. A bojuje se třeba i uvnitř katolicismu právě o to, jestli ten katolicismus bude ideologií smrti a smrti celé planety. To znamená, musí přijít konec světa, což je ideologie smrti lidstva, smrti planety. A nebo jestli to bude ideologie života, kdy je ctěná matka země. Jo? Z nějakých těch chrámů někde, jestli to bylo přímo ve Vatikánu nebo v Římě, právě fanatičtí katolíci odnesli ty sochy, které tam byly umístěné, té matky země, a se spálili nebo hodili někam do řeky. Jo? Prostě. A je pěkné vidět to, že i něco tak odporného z mého pohledu, jako je katolicismus, že je schopné nějaké transformace vnitřní a že skutečně v podstatě skrze papeže, skrze hlavu toho náboženství nebo této sekty, této velké sekty, že? Takže že může tam přijít něco dobrého, což je úžasný příklad kosmického humoru a lásky boží, doopravdy lásky boží, že? Já si vzpomínám právě v Jižní Americe, já jsem tam měl velice dobré vztahy s některými katolickými, vysoce postavenými teda katolickými činovníky, včetně třeba jednoho biskupa v Iquitos a dalšími, jak to byl třeba padre Tomás nebo padre Mario. A konečně můžu odkázat naše diváky třeba, případně mohou se podívat na dokument, který jsme točili ještě s Williamem Poltikovičem, maestra Ayahuasca, kde hovoří jeden katolický kněz, velmi známý mimochodem v Peru, a hovoří právě o Ayahuasce, jak je to úžasná síla, o svých zkušenostech s Ayahuascou, že to je velký propagátor Ayahuasky a vlastně jsou v Limě třeba jsou semináře, kde právě jáhnové, že jo, ti, kteří se učí na kněze, musí pít Ayahuasku povinně, aby pochopili toho Boha. Jo? Že kdy jim právě říkají kněží tohoto typu, že no, Bible, jo, tam něco tam najdeš, ale Ayahuasca, ta ti ukáže, co je to Bůh. Jo? Což je úžasné. Takže on ten, takže třeba já mám úžasné zkušenosti právě v té Jižní Americe právě s těmi katolickými činovníky a zřejmě teda současný papež, jeho Američan, Jorge. Taky obešel Bibli a šel jenom na Aju. Tak, já si myslím, že musí mít taky nějaké zkušenosti s Ayahuaskou. Ale no konečně vždyť ten Polák, který dělal papeže, někdy dřív prostě tam měli nějakého Poláka, tak ten, aby vůbec ho udrželi pohromadě, to už se rozpadal, že jo, dědek. Myslíš Pavla II? Jo, jo, jo. Tak ten, to byl ten Polák. Tak ten pil Ayahuasku každý den, že jo. No jistě. Protože už neviděl na písmena Bible. Přesně tak, ano. Ale každopádně, ale to byl ještě představitel prostě toho starého katolicismu, který musí pryč. Ale je to příklad. A já doufám, že něco podobného třeba, že k něčemu podobnému dojde v islámu. Jo? Protože tohle to by bylo úžasné. Ten, samozřejmě, že ten katolicismus dneska ještě ovládá pár prostáčků někde třeba v Polsku nebo v Itálii nebo ve Španělsku, ale ustupuje naštěstí. Ale je tady třeba islám, že? A tě bys doprosil, prosím tě, co pít? I Bogu? No, ve skutečnosti sufiové používali takzvanou suomu nebo haomu, což byly prostředky, které vlastně složením biochemicky jsou strašně podobné ayahuasce. Jo? A je to vlastně kombinace syrské routy, Peganum harmala, s určitými druhy takových jako polopouštních, takových jako kopřiv, jo? Něco je to taková kopřiva, která obsahuje DMT. No, tak to je dobrý. Takže to je hodně dobrá kombinace, no a vlastně... Jsi jim rozsvítí v hlavě. No jasně, aspoň trošku by se jim rozsvítilo v hlavě. A právě sufismus to byl úžasný směr v islámu, že jo? Naprosto fantastický směr a dneska se v islámu prosazuje vahábismus nebo salafismus díky petrodolarům, díky Saudské Arábii, že díky prostě
právě tomu, že se vlastně za islám vydává jakási zhoubná, strašlivá ideologie smrti, zabíjení, nemyšlení, tuposti, nepřátelství k životu. Ale i ten islám by mohl být něčím úplně jiným. Náboženství je dílo člověka. Jaké si ho člověk udělá, takového má. Jo? A bohužel asi ještě nějakou dobu se těch náboženství nezbavíme, takže aspoň je můžeme transformovat. Člověk se musí naučit hodně milovat, aby se zbavil náboženství. Jo? Ale milující člověk nemá žádné náboženství. Logicky a samozřejmě jenom nemilující lidé mohou být věřícími nějakého náboženství konkrétního. Jenom lidé, kteří neví, co je to láska ve skutečnosti. Ale ta náboženství lze transformovat. Lze je transformovat a kéž by podobným způsobem, jako dneska je transformován katolicismus, mohl být transformován i islám, protože i ten islám je v podstatě modifikované křesťanství. Jo? Má stejné kořeny jako křesťanství nebo judaismus. Tam takřka to jsou kosmetické rozdíly mezi křesťanstvím a islámem nebo křesťanstvím a judaismem. Nebo islámem a judaismem, to jsou vše takzvaná abrahamovská náboženství, mají stejné kořeny, kdy si zaměňujeme skutečného boha za malou příšerku pouštní, která se vzteká a zabíjí. Jo? Vzteká se, zabíjí a trestá. A ještě většinou je ta příšerka silně rasistická nebo fašistická, protože říká třeba židům, vy jste nad lidé, všechny ostatní lidi buď to zotročíte nebo pozabíte. To je dokonce i v Bibli tohleto, dokonce zůstalo i v Bibli, tady to ještě ve Starém zákoně, je to zajímavé, že to křesťani strpí. A je to vždycky nějaká taková podivná figurka, která vlastně, kdy skutečný Bůh je vyřazen ze hry, je zakázáno lidem vůbec o něm jenom uvažovat a na jeho místo je postavena vlastně malá figurka zla. Ale v každém z těch náboženství, i v křesťanství, i v islámu, a v podstatě i v tom, i do jisté míry v judaismu, je nějaké mystické jádro. A pokud to mystické jádro vytáhneme ven, pokud ho zbavíme toho nepříjemného, škodlivého a nebezpečného balastu, tak samozřejmě v té chvíli tady nebude třeba křesťanství, islám, judaismus, ale splyne to v jedno. Okamžitě to samozřejmě splyne v jedno. Jako tři kapky rtuti, které vlastně nejsou obaleny tím balastem, takže splývají v jedno. A navíc tady vedle máme jádro buddhismu, jádro hinduismu a samozřejmě to jsou další jakoby kapky rtuti obalené spoustou nesmyslných pověr a hloupostí. A když to bude očištěno, všechno to splyne jakoby v jednu kapku rtuti. Jo? Takže jde o to jednoduše, abychom se prostě zbavili ideologií, které jsou nebezpečné lidstvu, nebezpečné této planetě. Protože v současné době je velice snadné vyrobit prostředky hromadného ničení, zabíjení, ať jsou to viry, ať jsou to bakterie, ať jsou to jaderné zbraně. Když si uvědomíme, že třeba země třetího světa, jako je třeba Pákistán, jo? Kde více než polovina lidí žije pod hranicí chudoby, má nejméně 100 jaderných hlavic. Jo? Že takováhle země jako Pákistán má 100 jaderných hlavic. To je naprosto neuvěřitelná situace v rámci téhleté planety. Takže dneska je možné v garáži vytvořit dle určitých návodů biologickou zbraň, která vyhubí celé lidstvo. Jo? Víme, co může způsobit jeden RNA virus, jo? Jeden koronavirus. Ale to není nic. Ten koronavirus není nic. To je velká habaďura, ale může tady být virus třeba typu dengue, který se dá upravit dneska v garáži, který má 50% smrtnost. Jo? Takže může vyhubit okamžitě půl lidstva. Máme tady další zbraně. Takže v současné době je třeba se zbavit těch archaických nebezpečných ideologií, nacionalismu. Je třeba se naprosto zbavit nacionalismu. Není možné, aby někdo předváděl zbraně, třeba aby se Rusové chlubili tím, že mají hypersonické zbraně, které proletí každým štítem a ještě se jako radovat. Máme zbraň, která proletí každým štítem a stejně tu planetu zničí. Urá. Jo? To je myšlení ani ne neandrtálce tohleto.
Takže někdo se tady chlubí tím, že může zničit život na této planetě. Jo? Tak to jsou samozřejmě všechno archaické věci a není možné ve 21. století uvažovat jako v 19. století, kdy jsme měli koně, měli jsme šavle. Tehdy bylo možné si dovolit takto uvažovat. Jo? Ale v současné době není možné, aby lidé zachovali tyhle ty ideologie. Jo? V podstatě stále je to uvažování zla. Je to rozdělování lidí. Rozdělování lidí na různé skupiny. A je strašně smutné, že se na to právě lidé nechají nachytat. Já vím, že to někdy jakoby je těžké rozeznat v jiných ducha. Ale musíme se prostě chtě nechtě zbavit toho primitivního tribálního myšlení, tribálního uvažování. My a oni. Není žádné my a oni, je pouze my. A pokud nebude my, nebude nic, nebude nikdo. Jo? To je prostá logika věcí, prostá logika vývoje této planety. Budoucnost může být úžasná, může být skvělá pro lidstvo, ale v současné době, kdy na této planetě se vyvíjí umělá inteligence, jo, která, řekněme, v současné době je to jenom zárodek toho, co tady bude třeba za 10 nebo 15 nebo 20 let. A už dnes je to úžasná věc. Máme tady k dispozici fantastické objevy. Tak mohli bychom skutečně vytvořit perfektní budoucnost, ve které se budeme cítit dobře, ve které nebudeme muset bojovat na této planetě o zdroje, nebudeme muset ničit planetu, nebudeme z ní muset čerpat naftu, zemní plyn a tak dále. To jsou všechno ničemnosti. Nebudeme muset ničit lesy, ani dneska už je nemusíme ničit, jo? Ale i dneska bychom našli jiné způsoby, jak fungovat, jak vytvářet obydlí, jak na této planetě stavět města a tak dále. To by ale musela planeta být zbavená zla. A jak tohle udělat? Tady je ten problém, že každý musí začít sám od sebe. Musí začít sám na sobě pracovat. Zní to banálně, ale je to prostě tak. Musí nějakým způsobem začít rozvíjet sebe sama. Já bych každému člověku doporučil, aby se naučil vědomně vytělesňovat, vědomně se takzvaně exteriorizovat, opustit fyzické tělo, protože věřím, že tohle lidi osvobodí, že skutečně budou schopni pochopit, kdo jsou. Každopádně ano, získat úžasný nadhled. Tohle je něco úplně jiného, než třeba nějaká klasická meditace. Znám lidi, nebo zprostředkovaně znám příběhy lidí, kteří celý život dělali klasickou meditaci, kdy člověk sedí v nějaké na skřížených nohou, jo, a teď si představuje, jak vyvane do nirvány. Nechci se v tomto směru nikoho dotknout, ale myslím si, že to celé je úplná kravina. Že to je nesmysl, že je to podvod, jo, je to prostě podvod. Stejně jako třeba ten judaismus, nebo křesťanství, nebo islám. Myslím ten politický. Protože je to prostě slepá ulička. Znám příběhy těch lidí, vím, jak spousta z těch lidí skončila. Skončili v depresích, skončili v naprostém nepochopení ničeho, jako nesmírně frustrovaní lidé. Jsou různé právě takové jako duchovní ideologie, které tvrdí, že opustit tělo, to není to pravé, na to se nesoustřeď, to jsou ty síly, to jsou ty siddhis, ty musíš jít za tím pochopením. Zní to krásně, je to celé z mého pohledu naprostá kravina a faleš a slepá ulička. Protože když člověk neumí ani vystoupit vědomě z těla, nemá vůbec jakýkoliv smysl z mého pohledu se soustředit na to, aby pochopil sebe nebo absolutno. Prostě, protože ten člověk de facto nechápe nic, jenom člověk, který to nikdy neskusil nebo nezažil, může něco takového tvrdit, jo? Že se na to nemá člověk soustředit, má se na to soustředit, musí se na to soustředit, podle mě, pokud chce vůbec přežít jako lidstvo, jako celek. Protože pak skutečně lidé pochopí, že jsou duchové v tělech. To je jedna věc, naučit se vědomě opouštět tělo.
Myslím to naprosto vážně, tohle to je, že to je prostě jeden ze základních pilířů přežití lidstva.